Čau, ve Spolek, zdravím Poker Arenu. V dnešním díle se budeme věnovat PLO 25 Fast Forward na Party Pokru a je to z toho důvodu, že jsem poslední díly věnoval Midstakes, konkrétně PLO 100. A nyní se přesuneme o něco níže, kdo hraje tyto limity, například s nimi má problémy, tak vám chci ukázat takový styl, který já bych tam hrál, takový ten nejjistější, jestli to říkám správně, a budu se snažit hrát velmi tak, budu se snažit hrát takže budu exploitovat jenom ty velké líky, které ty hráči pravděpodobně mají. A nebudu zbytečně něco vymýšlet a chci jen ukázat takový ten přístup, jak je ta nejjednodušší cesta tu pělu 25 dle mě porážet. Takže pustím dva stoly. Kdyby byl problém, jak snížíme na jeden. S komentováním. Máme teda sobotu dopoledne nějakých 45 hráčů zde máme. A budeme hrát teda tight, solid. Budeme se odchylovat od toho GTO pouze v případě, že budeme mít nějaké info na ten pool, na ty hráče, který pravděpodobně můžeme exploitovat. Tady na té jedničce například kombinace, která by se teoreticky dala hrát, ale jak jsem říkal, budeme hrát tight, foldujeme takovouto kombinaci. Na stole číslo 2 můžeme takovouto kombinaci callovat do freebetu blind versus blind. Hitujeme top pair a open ender. Na jedničce nebudeme otevírat nízké side karty 3-2. Na dvojce budeme callovat určitě na c-bet. A to je situace, kterou můžeme začít turnovat na bluff. Dávám takovýto sizing, chci mít prostě ještě páku na riveru. Kdybychom potli, už tam moc nemáme za čarou a teďka už musíme samozřejmě call. Betnul jsem z toho důvodu, že máme tu desítku, blokujeme nuts. A očividně ho to také trefilo. Nás pak lépe na riveru. Na dvojice máme esa. Jednička. Zase chceme hrát tight. Je to taková hra mezi callem a foldem. Většinou ty párové kombinace můžeme callovat single suited, blind versus blind. A na pot pokládáme. Na jedničce, řekli jsme tady opět, foldujeme nízké side karty. Přesně takový to tight styl chceme, pokud máme problémy s tímto limitem, přesně takový tight styl chceme uplatňovat. Vůbec není problém, když se dostanete na nějaký staty 16-11 například. Samozřejmě už je to takový extrém, ale pořád věřím, že i s takovými staty nebo s takovouto rangí můžeme podážet tyto limity. Nebudou nás exploitovat ty hráči, na jedničce nic. Na dvojice opět foldujeme. Na dvojice fold, na jedničce budeme defendovat, už dostatečně silná versus button open. A pravděpodobně je to OK i když nás call small blind. Většinou small blind školy jsou to špatní hráči, protože se small blindu bychom neměli mít calling range, nebo respektive strašně úzkou tu calling range to chceme mít. Tak podle toho se dají identifikovat hráči. Na dvojice je to taková hrana na call na fold. Callneme. Check, nic nevymýšlíme, trefujeme topper, opět nic nevymýšlíme, hituje nás to pěkně, tak jestli má nějaký pár, doufujeme, že ho zaplatí, nemusím dávat malý sizing, on pravděpodobně pokud má kingy nebo esa nebo nějaký prostě pocket pair, který by chtěl zaplatit, tak zaplatí i na 3/4 sizing, na takový, po takový lejně, která byla pasivní. Na dvojice. V nějaké situaci by se dalo freebetovat, ale prostě nemáme info, hrajeme tight fold.
Jinak komentuji in-game, a asi to každému došlo. Board, který bude slušná fold equity, máme open ender, nechceme check call na větší sizing, takže si betuji na dvojce. Na dvojce můžeme otevřít. Opět pozor, už taková hrana, jestli chceme hrát tight. Máme výhodu na těchto limitech, že budou nedostatečně freebetovat hráči, teďka jsem na freebet 0, ale čím nižší limit, tím menší freebet má ten pool. Je to call opět, trefujeme top pair a budeme se pokládat na pot. Ano, nemám žádný backdoor flush draw. Fold. Queeny pokládáme rainbow. Esoking otevřeme na dvojice, pokud se k nám profolduje. Esokingy jsme si už říkali, chceme otevírat často. Na jedničce dostáváme lead pot, je to takový podezřelý. Zatím ten hráč byl aktivnější, to je ten, co freebetoval už. A už si můžeme udělat nějaký obrázek o takovémto hráči. Check, nemáme potřebu se protektovat, máme blokera na nutflash. Zkusíme vytáhnout, pravděpodobně jsme nejlepší teďka. Nebude dávat příliš malý sizing, aby to i neindusovalo v nějaký check raise, kdyby nás chtěli blafovat. Na půlku už míň se ty hráči budou nějak indusovat a nebudou tak check raisovat nějaký bluffy. Vidíme, že máme kingy, takže kdybych měl čas dělat poznámky, udělal bych si určitě poznámku lead pot, že na flopu je to overpair. Plus samozřejmě flash draw. Na jedničce nebudeme callovat, i když je to double suited párová. S SM bychom si mohli callnout, kdyby místo checka bylo SO, můžeme. Případně se dá i freebetnout, pokud máme info, že ty hráči foldují na freebety. Na dvojce kingy můžeme už skatofut takovýto. Jednička, opět pěkná kombinace, na dvojce. Mám info, že ty hráči v overfolduji ty SOE boardy, máme blokera na top kicker, dva blokery. On tam bude mít stále nějakou flash draw, toho blokera máme, dobrýho, na jedničce check. On tam jako bude mít flash draw, bude tam i SA, jelikož my blokujeme na ty SA ten top kicker, tak jsem se rozhodl tlačit na toho hráče. Opět agresivní hráč, pravděpodobně na dvojce. Freebetuji, dostatečně silná kombinace na freebet. A na takovýmto boardu proti takovýmuto hráči se stackoffujeme. Máme gutshot, backdoor, flash draw, overpair. Dám si bet pool, aby ho to třeba donutilo check raise s nějakým checkem. Na pot. Tam bude mít větší fold equity samozřejmě. A my se nepotřebujeme vůči ničemu protektovat. Jednička, SO King, nebudeme. SO do suitu už by byla i tak hraná, protože jsme měli nízký side karty. Tady budu pokračovat SOV board. Mám blbou smutné kombinace, jelikož je párová, takže vší pravděpodobnost, že hitneme nějaký další pair, proto si betuji oproti checku. Na check raise pokládáme. Esa nic moc, ale pořád open.
na jedničce Fold, kdyby nebyly tři suity, ale dva, tak taková hra na Open by to opět byla. Na jedničce Fold, Tight Steel, na dvojice Seabed, no to je asi Seabed Lead. Je to špatný hráč, máme dva páry, backdoor, flush draw, chceme tahat value proti takovýmto hráči. Boldy budeme často seabetovat na jedničce ve freebednutým spotu, seabet pool, neblokujeme žádné páry. Stále tam může mít horší kombinaci, který nás kolnou, seabet pool. Realizuje nás. Fold. Jednička, spíš fold díky ty dvojce. Double suited esa na jedničce, na small blindu. A na dvojce zlý runout. Ale pořád tam, spíš je to check. Oni na spárovaných bodech spíš budou nějakou mid handu callovat na turnu. Takže může tam být nějaký overpair, může tam být pocket pair nějaký. Na jedničce zkusíme check raise, uvidíme, jak tady jsou aktivní, aspoň na PLP 20, jestli stebují na takovýchto bordech. Tak dostali jsme step pěkný, takže check raise samozřejmě. Samozřejmě zlá kombinace do callu freebetu, už i ten open je na hraně. Je to taková hraná dvojka, nemáme ESO do suitu, ale už jsou connectlí desítka s osmičkou, takže můžeme. Takže nějaký spewer, určitě si k němu zase udělat poznámku, kdybychom měli čas. Overstep pot na freebetnutém spotu, takže check raise proti němu určitě budou dobře fungovat. Zase spárovaný, máme ESO a spárovanou kombinaci, takže seabetuji. Trefuje nás druhý pár. Pot. A můžeme zkusit tady zatrepovat. Blokujeme ty desítky na straightu. Jednička, spíš fold, když hrajeme tight zase. Dvojka už můžeme open, i když je to tři suitová, je krásně connectla. Výška karet taky OK. Min open většinou značí špatné hráče. A opět můžeme open na té dvojice, i když nemáme osu do suitu a tří suitovou. Máme ESO King desítku, takže tři Broadway karty. ESO King je pro nás důležitý. Na obou stolech kombinace, které budeme hrát. Někdy sousedům tady houká alarm, doufám, že to není moc slyšet. Takže zatím žádná akcička, poslední chvilku. Je to fold na jedničce. Opět na jedničce budeme spíš foldovat. Máme dvě fišky, takže pravděpodobně máme nižší fold equity, než je potřeba. Ty blindy nebudou tolik pokládat, takže fold. S do suitu vysoký na můžeme na buttonu. A dvojka.
Jako dá se open, ale máme tady info, že tady fiška pravděpodobně bude callovat častěji a jedeme ten náš tight still, takže fold. Na dvojce nebudeme c-betovat, nemáme žádný backupy, neblokujeme žádný pair. Check. Blokujeme devítku, dává nám takovéto info, že má pravděpodobně big kombinaci. Tlačíme. Je to dobrá karta tady to. Takže se zkusíme z nějakého top pairu, případně pocket pairu vytáhnout něco. Dva páry na jedničce potuje a to je situace, kdy já folduji, nemáme žádný, prakticky žádná kombinace, karta nám nemůže pomoci, nebo strašně málo takhle karet nám může pomoci. Takže fold i dva páry. A tady jsme teda byli proti top pairu na turnu, takže opět zase poznámku k němu, k tomu hráči, že když lídne small bet, tak weak kombinace, snažíme se tlačit na něj. A na dvojici máme kombinaci, kterou foldujeme. GTO pravděpodobně freebetuje, my foldujeme, protože nemáme potřebnou fold equity. Dá se teoreticky i call, ale byli jsme deep, out of position. A ještě jednou zopakuji, snažím se vám ukázat takový styl, ten nejjednodušší, jak tu PL 25, nebo ty nižší limity, jak porážet. A to je přesně toto. Foldovat takovýto kombinace. To je zajímavá situace, není to full stack, máme SO Queen, je to hodně hraná, možná už je to spíš fold díky tomu, že to není full stack. Ukážu vám, že umím foldnout i takovouto kombinaci. Kdyby tam byla místo té osmičky desítka, jack, už by se mi to snadněji kolovalo. A kde pak to máme? Tak vám to neukážu. Kam pak nám zmizela ta henda? Zajímavé. No toto. Tady. Takže měli jsme ESO Queen a Queen 8. A možná se teďka někdo bude chytat za vlasy, jak to můžu foldnout. Foldnul jsem to z toho důvodu, jak jsem říkal, že nejsme full stack a že není full stack ten hráč. Takže nebude tam už takový SPR, kdyby nás to trefilo, abychom prostě získali ty potřebné peníze, aby se nám vyplatilo callovat takovouto kombinaci. Je možné, že to může být správný call, já o tom nejsem ale přesvědčený, proto folduji. Jak jsem říkal, jedeme na jistotu a hrajeme jen to, co víme, že je plus if. To, co nevíme, že je plus if, foldujeme, nehrajeme. Základ celý session, kterou tady teďka prezentuji. Na jedničce se dá teoreticky lídnout, dá se checknout. Nevím, jak tady c-betují hráči na těchto limitech. Jestli tady budou deadmany z over c-betu nějakého. Každopádně na půl sizing určitě musíme call. A zase na vyšších limitech já vidím, že tady c-betují hráči, když se spáruje, tak oni pokračují v agresi, protože spárování není dobrá karta pro callera. Nevím, jak na těchto limitech. O, nesíbet nulu. Kdybych věděl, že tady nedostatečně c-betují, tak já tady lídnu na tom turnu. A ještě se vrátím na chvilku k té ESO Queen a Queen 8. Tak kdybych, jak jsem říkal, měl desítku jacka, už je to koneklejší, tak by se mi to líbilo víc pro ten call. Tady se podíváme. ESO Queen 9-4.
tak to je přesně situace, kterou by ve většině případů na vyšších limitech seabetovali na turnu hráči. Z toho důvodu, jak jsem říkal, když se spáruje, mají potřebnou fold equity a budou tady barelovat, když nemají showdown value. Z toho důvodu teda lead na turnu by byl lepší. A jsme přes 20 minut. Můžeme callnout, není to pot open na dvojice. Potom pair backdoor flush draw. Zkusíme si na závěr. Check raise. Je to z toho důvodu, že na vyšších limitech ty hráči overseabetují tyto boardy. Tak já rád check raiseuji. Ale opět, to je spíš věc, která se do této session nehodí, protože jsem říkal, že budeme hrát na jistotu a já nejsem přesvědčený, že na těchto limitech ty hráči budou dostatečně pokládat ty check raise. Tak to je na závěr, jsem chtěl předvíc nějaký move. A tady se pokusíme foldovat nějaký lepší pocket pair nebo overpair, pokud má. A tímto končíme tuto session. Ještě tady máme zajímavou kombinaci na jedničce i na dvojce, tak si zahrajeme. Tak až na ten poslední move, co se nám předvedl ten check raise, tak to je přibližně ten styl, který bychom chtěli tlačit na tý PLu 25. A závěrem ještě zopakuju to, co je pro mě velmi důležitý. Pokud nejsem přesvědčený, že ten konkrétní move je plus eve, tak ten move nedělám. Tak, ať se všem daří a gl všem. Čau, čau.